se rozlušte. Tohle je totiž něco úplně epesního. Tím jako myslím něco úplně jiného. To přesně týden, co do českých kin dorazil snad nejvíce očekávaný film tohoto roku, a to Batman. V originále The Batman. Mnoho lidí se na něj těšilo, ale v podvědomí mělo tak nějak zafixovaný, že to asi nebude nic moc dobrýho, protože v hlavní roli se objevil Robert Pattinson, který je znám hlavně kvůli mívání, kde hrál upíra a nebylo to moc dobrý. jako já jsem s tím ani neviděl, ale jako všichni říkají, že to není úplně dobrý, jo, ale... No ale tenhle Batman je něco tak úžasného, že na to zapomenete. Nejenže tento Batman má naprosto úžasný obsazení v hlavní roli teda s tím Robertem Patisnem, který mi tam vůbec nevadil, skvěle tam padnul a byl naprosto ohromující, a jako zároveň něco uměl, prostě uměl se no, rvát, prostě on tam většinou rozdal ránu někomu takhle do nosu a tím ho vyřadil, ale, ale zároveň tam byla naprosto úžasná Zoe Kravitz, byl tam Colin Farrell, uh, Andy Serkis, úžasný herci. dnes po prostě. hercích má tento film naprosto osobitou a naprosto úžasnou režii Mata Reevese, který prostě předvádí nějaký neuvěřitelný výkon, a hned jako za Christopherem Nolanem je to snad nejlepší prostě režisér Batmana, co jsem kdy viděl. Mimochodem tady ten režisér stál třeba za posledníma dvěma planet, planetama Opis, takže on jako režírovat umí, jo? takže on je fakt dobrý. A když už jsem zmínil tu planetu Opis, tak si asi budete myslet, že tenhle celý film bude strašně přeplácaný efektama a všechno, že to bude prostě něco jako Marvel, kde prostě jedou furt před takovýmhle zeleným plátnem a nestojí to víceméně za to, všechno je tam umělý a takhle jako chápete. No, tohle je něco úžasného, je to poctivá filmařina, těch efektů tam není moc a když tam jsou, tak víceméně nejdou poznat. A prostě má to úžasnou výpravu, má to úžasný prostě kaskadérský kousky, úžasný jakoby výkony takhle jakoby v soubojích a takhle, ke kterým se ještě vrátím. A prostě je to velkolepý. Když už mluvíme o velkoleposti, no, tak bych se rád přemístil k hudbě, která byla naprosto, ale naprosto epická a která mě dokázala tak strašně vtáhnout, což jsem naposledy jako v kyně zažil během Duny, která jako byla naprosto úžasná a viděl jsem to navíc jako ještě docela nedávno, takže jo, takže se to ale jako není to zas taková doba. Jediný moment, kdy mi ta hudba nesedla, bylo po nějaký, po úvodní scénce, která měla nějakých 10 minut, a pak následovalo pět minut, kdy se Batman před, představoval. A tam bylo takový vybrnkávání na kytaru, takový jakoby strašně měkký a takový, jako jsem si říkal, takový tohle je snad komedie, mě se chtělo nějak jakoby smát. A najednou těch pět minut skončilo a zase to tam strašně sedlo. Celkově se to celý jakoby posunulo, začaly akční sekvence, kteří někteří říkají, že jich tam je málo, já říkám, že jich tam je teda jako hodně a celkově jsou úžasný. Jo, mnoho lidí říká, že akční sekvence, že jich tam je prostě málo. Já myslím, že jich tam je tak akorát, že prostě děj posouvají dopředu, keců tam, keci tam jsou, ale nej, není jich tam zároveň moc. Jediná politika tam je jenom jakoby na nějakých 10 minut, jako vyloženě souvislá scéna a nevadilo mi to tam. Byl jsem rád, že, to, že tam něco jako takovýho je. Přišlo mi naprosto úžasný, jak se tam ta akce míchala s tou politikou a náramně to prostě jakoby sedělo, skvěle to jakoby pasovalo. Tento film má naprosto úžasného záporáka a to Riddl Riddlera, nebo jak se to čte, nevím, už jsem zapomněl jeho jméno, bo proč. A to hárankáře. A ten je prostě naprosto úžasný, skvěle zahranej, je působí skoro jako Joker, Joker z temného rytíře, který je taky zahraný naprosto úžasně a vlastně se světem komunikuje za pomoci videí. Což dělá tady vlastně taky a funguje to dokonale temně a je to prostě úžasný. Hned jako poprvé, co se tam objevil, na mě působil strašně temně ta postava a byla téměř strašidelná, téměř hororová, nebo ne strašidelná, byla strašidelná a byla téměř hororová a byla naprosto perfektní. Ale zároveň tenhle film už nechci dále moc okecávat, protože to je něco tak velkolepího, že jsem ještě nenašel jakoby slova, který by to dokonale vystihly, který by vystihli ten můj názor, který je naprosto jako nečekaný, jsem naprosto prostě šťastný, jsem naprosto, jsem prostě nadšený. A neznám prostě slova, který by to dokázal jako ukázat, jak moc nadšený jsem. Takže asi tak. Takže v hodnocení budu dávat nějakých 8,5 až 9 z 10, protože něco by se tam asi zlepšit dalo, ale já za boha nemůžu přijít na to, co. Chvíle mi prostě přišlo, že, se, že je to takový mix všeho a prostě, že se to moc sype. A prostě tahle známka je do, prostě dobrá. Takže pět hvězd. No a to je vše. Já jenom doufám, že jsem vás neodradil. A rozhodně navštivte kino, až to je něco úžasného. Je to epochální, geniální a prostě to je úžasný. Navštivte, navštivte tu kino a fakt to je dobrý. Užijte si to. A čau.